Přátelé, tak už to mám zase hezky v ruce. Doufám, že prožíváte hezký nedělní večer. To, že máme zlatou neděli, to je fakt. Tak my jsme to dneska nechali v naprostém reálu, protože musím říct, že to, co se tady odehrávalo ve středu, to vy teďka za chviličku uvidíte v takovém menším sestřihu, protože to nebudeme pouštět celé, ale podstatné je, jak to mezi Karlem a Eliškou pokračovalo. Ti z vás, kteří už viděli naši seznámku finále, ví, že smajlíci budou hrát hlavní roli, protože ti mnohdy vyjadřují všechno to, co člověk ze sebe nechce úplně dostat. No a já doufám, že jste této dvojici drželi palce, protože se přiznám sám za sebe a za celý štáb, že jsme jim hrozně moc fandili. Ovšem, to, že jim fandíme, mi neznamená, že jsme s nimi byli každou minutu, každou vteřinu, že jsme si vyměňovali SMSky. Já stejně tak jako vy vůbec nevím, na čem se oni dva dohodli a jak to celé probíhalo. Tak ale to si řekneme všechno v závěru našeho dnešního setkání. Tak co nám řeknete o sobě? Tak je mi 38, pracuji jako elektrikář. Uh-huh. Jste šikovný nebo ne? Já si myslím, že jsem šikovný. Takže si vyděláte? Jo, vydělám, uživím se. Jasně. A uživíte taky svoji budoucí ženu třeba? No, doufám, že jo. A uživíte třeba 5 dětí? To asi ne. Kolik byste chtěl dětí? Tak asi 3. 3. To je taky dost, ale na dnešní dobu. No, dneska to je luxus. No. Dobře, skočil jsem vám do řeči, jste elektrikář, tak dál. Žiju u maminky. Kde žijete? U maminky. Takže jste tak pohodlný. No, já si musím starat o svou maminku. Počkejte, tak jako mám to chápat fakt doslova, že se staráte o maminku, nebo se za chvíli dozvím, že se maminka stará o vás, že vám vaří, že hlí, peče, převlíká. My se navzájem staráme o sebe. Jste mamánek. Maminka se stará Vy o mě. Jste mamánek. A já se starám o ní. Vy jste mamánek. No možná tak svým způsobem ano. Vám už to teď jako vyhovuje? Jo, už mě to vyhovuje, no. A mamince taky, že má toho svýho synka pořád u sebe? Jo, mamince to naprosto vyhovuje. A zeptám se jinak, dokáže si maminka představit, že se jednou odstěhujete se svojí milou někam pryč? To ona si nedovede představit, protože máme strašně veliký barák, takže bych chtěla, aby jsme bydleli tam. A vy byste si představila teda, že tam zůstanete a ta vaše milá se nastěhuje do toho domu k mamince? No, samozřejmě. No dobře. Tak uvidíme, jak to bude s těma bodama teďka u našich divaček, jestli se to malinko nestenčí z těch stovek na desítky. Mm-hmm. Nevím. No dál, tak co mi ještě o sobě řeknete? Vaše vztahy. Vztahy. To jsme 30 letech už máte něco za sebou. No, to pár jich bylo, ale nevydrželo to díl jak čtvrt roku. Většinou. A byl nějaký delší aspoň trošku jako? No, půl roku možná. A oni si všechny nerozuměli právě s maminkou nějak. Ježiš. A jo, takhle. Takže jako byla by to láska, bylo by to love story, ale prostě nerozuměli si s maminkou. A nebo maminka s nimi? No spíš oni s maminkou. Tak jaká by měla být ta vaše? Ta moje. Každopádně by pěkná, musí umět vařit, pít z buchty. Jako maminka. Jako maminka, přesně tak. Teď jste mě to vytáhl z úst, jako maminka. Super. Jaká ještě by měla být? Jako třeba vlastně, jako blondýnka, brunetka, nebo je vám to jedno? To mi je jedno, ale hodná, tolerantní, věrná. Jak se pozná věrnost? Já nevím, ještě mi žádná nevěrná nebyla, ještě jsem to nepoznal. Protože to bylo všechno tak rychlý, že se to nedalo stihnout, být vám nevěrný. Vy jste byl vždycky věrný? Jo. Takže jste to měl vždycky tak, že ten vztah skončil a teprve začal další? Hmm. Jste připravený na to, že dneska budete vlastně tak trošku nevychovaný, že budete tak trošku kat? Ten bonton vlastně nebude moc fungovat, protože dvěma ženám, dívkám, musíte dát prostě vale. To jako musíte se s nimi rozloučit. Vy to znáte, ta pravidla. Já jsem to našim divákům už několikrát vysvětloval. Prostě princip je ten, že dnes si vyberete tu, která vám opravdu imponuje, s tou budete moci prožít nebo taky neprožít další následné chvíle až do nedělního večera. No a v neděli večer se pomocí smajlíků potom budeme dohadovat, jak na tom teda vy dva jste a jestli ano nebo ne. Co když se vám žádná z nich nebude líbit v reálu? No, tak budu hledat dál. Každopád. Budete čekat na ty maily. Mm-hmm. A teď si představte, že si nějakou vyberete, ale ona vám potom řekne třeba hned večer dneska, že s váma na žádný kafe nebude, že sice vy jste si ji vybral, ale ona vás nechce. No, tak to nevím, já jsem člověk, který nesnáší odmítnutí nebo tak prostě. Vždycky chce mít přesně to, co chce. Chápu. Máte auto? Mám.
Máte motorku? Nemám. Máte kolo? Mám. Umíte na lyžích třeba? Ne, vůbec. Umíte nějaký sport jako, nebo něco? Jako třeba, já nevím, fotbal nebo takový? Jo, určitě. Tenis? To ne. Já taky ne. Hrál jsem fotbal a hokej. Fotbal jsem nehrál, to mě nebavil, hokej jsem hrál, to mě šlo. Takový rychlejší. Hmm. Dobře. Tak. Jdeme na to? Jdeme seznamovat? Tak já vám představím tu vaši první adeptku. Musím říct, že jestli dáte na poetické jméno, tak doslova do písmene, protože se jmenuje Eliška. Já nevím, jestli ji vybavíte z těch tří. Ani vlastně nevím, jestli vám kolegyně u těch žen dávali jména. Myslím si, že ne, že jste si prohlíželi jenom fotky a vybíral fotky, takže vy nevíte ani věk, vy nevíte vůbec nic. Ne, jenom fotky. Dobře vám tak. Tak Eliška přichází. Eliško, prosím. Já vás moc zdravím. Dobrý večer. Pojďte. Já vás seznámím. Tak to je Karel, to je Eliška. Dobrý den, těším mě. Jak vám je, když takhle musíte jít jako na pranýř? Já ještě vysvětlím našim divákům. Všechny vaše ženy, které jste si vybral, všechno slyší to, co se tady děje. Mm-hmm. Takže vlastně Eliška svým způsobem je v nevýhodě, protože ty další uslyší, co říkala ona, pak přijde ta druhá, ta třetí uslyší zase všechno, co tady zaznělo. Takže je ve výhodě, ale tak Eliško, jste první, tak jak vám je? Nevím, na koho se dřív soustředit, na jestli na vás nebo... Ne, na mě. Jo, já jsem vás. Lepší partie teďka, protože já vám nic neudělám. Aha, jo. Já si dělám legraci teďka. On je ten váš protějšek, on je ten, který možná bude vaším partnerem, on je ten, který si vás možná vybere nebo vy ho, já nevím, jak to bude, ale promiňte, já musím být netaktní tady v té části nebezpečných vztahů. Já se tady žen ptám i na věk. Ano. A vím, že občas mi některá z žen zalže, protože byla tady jedna, která říkala, že je 38 a ono jí nebylo 38. To musím teda vysvětlit i našim divákům. Ale já vždycky důvěřuji. Tak jsem zvědav, jestli mi řeknete pravdu, protože tentokrát už jsem na tu pravdu připravený. Dobře, mně je 30. Říká pravdu. Tak, říká pravdu. Je to moc nebo málo? Akorát. Už je vybouřená. Takový rozumný věk, přesně. Jasně. Tak a Eliško, co nám řeknete ze svého života? Teda, co mu řeknete? Klidně se na něj dívejte, klidně si ho tak jakože tak nějak v té hlavě osahávejte. Teda můžu tady jen kam dál. No, tak vlastně i důvod, proč jsem tady takový, který mě docela jako provází tím životem, je moje povolání, které... Chcete to říct hned na začátku? No, protože vlastně jsem zvyklá na to, že vždycky, když si to nechám jako na později, tak se mi to nevyplatí. Vždycky to je pro toho muže nějakým způsobem jako zásadní, já tomu teda nerozumím. A vždycky to jako skončí? A vždycky to skončí. Jako, že uteče i z rande? No, jako tak někdy tak vyprchá. Že přestane psát a tak? No. A tak já vlastně tím, že jsme tady teď v televizi, tak předpokládám, že tady pán neuteče. Tak... A jste říkala, že muž, který si vás vlastně vybere, musí být trošičku statečný a že vlastně tím, že přišel do televize, tak statečný asi je. Přesně tak, to předpokládám. No, jako je statečný, odvahu. Že přišel do televize, že vlastně tak nějak jako... On Karel, já vám to jenom vysvětlím. On reagoval na to, že viděl vlastně, respektive promiňte, já to řeknu tak, jak to je. Maminka viděla naší seznamku a proto Karla vlastně navrbovala, že se má přihlásit. Jo. Takže Karel tady není úplně dobrovolně, maminka rozhodla. Aha. No ale je statečný, přišel. Dobře. Tak. No tak je to na vás. Tak. No tak já pracuju jako patoložka docela intenzivně. Jinými slovy, pracuje na pitevně. Pracuju na pitevně a mě to baví, což je věc, která většinou ty může nějak odradí. Já si přitom myju ruce samozřejmě vždycky a... Možná těm mužům vadí, že o tom trošku mluvím doma, tak bych potřebovala někoho, kdo je, komu nevadí takováhle témata. Já se teďka usmívám jako blbeček, ale ono to fakt nejde jinak. Já jsem si tak nějak jako představil všechny ty věci, ty témata rozhovoru, když třeba vaříte. No. Já už teda nejím maso radši, no. Tak to teda to je víte, taky další věc. Já jsem teďka se směřoval úplně, aha, protože jsem tam člověk dělá takový nějaký jako věci, které... No nic, no. Tak to jsem já už moc obraznej tady v těch věcech. Patoložka, když doma vaří a pojmenovává některá masa,
No říkám, já už radši maso nejím, protože toho mám docela z práce plný zuby, to tak s tou hmotou pracovat. Promiňte, když to ještě řeknete takhle, mám toho z práce plný zuby, toho masa, tak... No právě, a já jako vlastně i ten můj smysl pro humor. Jasně. Tak máme asi stejný. Máme stejný. Kdybych byl normální chlap, tak možná bychom byli dobrá dvojka. No, jako, že... ale ne každý na to je. A navíc mě ještě baví vycpávat zvířata. Takže to je jako to, co dělám doma ve volném čase. Že vycpáváte zvířata? No. Když někomu třeba zemře kočička a chce jí mít ještě vystavenou, tak já jí prostě vycpu. To je docela takový složitý proces. Já teď na vás koukám doma. No, a to jsou věci, to je prostě nějaká moje záliba, kterou mě by to asi vadilo se toho vzdát. A... Jste se jako malá dívala na nějaký horory a kriminálky? Ne, ale jak já jsem jste se stala patoložkou? Já nevím, jako chtěla jsem být lékařka a tohle byla nějaká jako volná pracovní pozice. Zároveň jsem vyrůstala na vesnici, takže zabíjačky tohle jsem viděla, pomáhala jsem, takže to pro mě bylo taky jako... vyrůstal na vesnici, tak jako mají velký dům s maminkou, tak jako... No. A děláme zabíjačky každý rok. Taky děláte, no. Já už říkám, teda to maso nejím, ale nevadí mi jako no, já se snažím maso nejíst, minimalizuju to a myslím si, že po dnešní schůzce tady s vámi tak jsem dojedl. Jo, a tak ono je to i potřeba vzhledem k situaci jako klimatický a tak. Jo, ale to já s váma souhlasím teda, ne? To vám věřím a mně se to hrozně líbí, jakože lidi tak nějak jako čím víc přicházejí do styku s přírodou, se zvířaty a uvědomují si vlastně to společenské povědomí, který funguje, tak jako jo, mně se to moc líbí, jste moje krevní skupina, mně se líbíte, důležitý, abyste se líbila Karlovi teda. No. Ale teď zase mě otázka, líbí se vám vůbec on? Já právě říkám, jsem tak jako v rozpacích, kam se dívat. Zatím neutekl teda, jako všimla jste si? Prosím, že neutekl. Že neutekl. No. Vy jste řekla patoložka, pitevná, zvířátka, vycpaný a tak jako, a neutekl. Neutekl. Chcete utíct? Ne, určitě ne. Tak to je asi vycvičený maminkou, no, že? No, je z vesnice, je to kluk z vesnice. Je statečný, silný. Mě by Karle teď zajímalo, ale chci, aby jsme si hráli jako fakt na férovku. Viděl jste fotografii a úplně upřímně, já jsem je viděl taky a tam Eliška vypadá trošičku jinak než ve skutečnosti. Líbí se vám ve skutečnosti? Jo, líbí. Mě teda víc než na ty fotce. Hmm. Taky. To je jako, na mě nezáleží, jo? Ale jenom to říkám, jako, že jste, jako, vy jste fotogenická. A na život ten člověk vypadá vždycky líp než na fotografii, se říká. Vy si myslíte, že vypadáte líp než na fotce? No. Asi dělám legraci, ano. Vypadá líp než na fotce, že jo? Určitě. Jo, už tu fotku si moc... Nepamatujete? Nepamatuju. To nevadí, ale jste tady dneska. Co byste nám ještě o sobě řekla? Co takový jako lásky dřívější? Lásky. Nebo, tak to už jste vlastně naznačila, vždycky zdrhla. No, tak měla jsem další vztah. Jaký? Ale v době studií pětiletí. To jste ještě nebyla napitevně. Právě, no. A potom vlastně jsem byla nějak jako zoufalá, že vlastně, když je člověk takhle pracuje, tak málo kdy přijde do styku s někým, kdo není v té praxi a už i těch lidí jako z toho prostředí. Ne, že bych měla vyloženě plné zuby, ale... jako člověk potřebuje trošičku si to vyvážit jako nějak. No. Takže elektrikář dobrá partie vlastně. No, nedělá smrtvola, no to je super. No, kdyby to probíjelo, no. Tak tomu nemá daleko. Tak bude dělat tady Eliška se mnou. Bude. Ano, tak promiňte, ale musím teda říct, že základ smyslu pro humor jako docela máte, tak je to, myslím si, fajn. Ten váš nejdelší vztah, teda, který byl, ten byl vlastně ještě, když jste studovala. Jo. A můžu se jenom zeptat, proč to skončilo? No jako čím více ta studia blížila ke konci, tak já jsem měla tím míň času a tak to jako i vyprchalo. Změnili jsme se. Ale vy jste si nikoho nenašla, kdežto on si našel? Nebo nějakou jinou? Nebo... On si našel, teď jsme kamarádi. No, ale já jsem pak vlastně tím, jak jsem naznačila teda, že té práce bylo hodně, kolegové mi úplně neimponovali, tak jsem nevěděla, kde teda někoho potkat. A tak jsem si stáhla Tinder a tak jsem tak jela.
vysvětlím našim divákům, kteří vůbec nejde. To je internetová nebo vůbec jako aplikace na mobilních telefonech a tam si vyberete chlapa, kterýho chcete. No a tam vlastně jako často takové ty první otázky jsou dost banální. Vždycky to je ahoj, jak se máš, kolik ti je let, máš zvířátko, pejska nebo kočičku. No a teď a pak přijde ta otázka na to povolání. A pak ta konverzace skončí. Takže vy vlastně ani nejdete na to rande většinou? Občas jo, občas jsou tam muži, kteří řeknou jako rovnou ahoj, pojď ven, tak jdu ven. A tam to zase je ahoj, jak se máš, máš zvířátko, pejska nebo kočičku, co děláš? A zas to pak nějak jako vyprchá, no. No dobře, tak to bychom měli. Já tady mám další dvě ženy, které přijdou a musím říct, že se už usmívám. Já tady mám takové poznámky, jako jenom ten základ, abych fakt věděl, jestli si neskreslují ty věci, které nám napsali na začátku. Jo. Tak teďka přijde Kateřina. To je taky hezký jméno, ale musí to uznat, že jo? Tak, Kateřino, prosím. Katko, já vás zdravím. Dobrý večer. Posaďte se, prosím. Já vás, počkejte, musím seznámit. To je Karel. Katka, já vím, že se znáte z fotek tak trošku, ale... Ahoj, Kateřina. Tak. Vy taky máte staženou aplikaci nějakou v telefonu na seznámení? Nejenom Vinted, to je zase něco jiného. To je na oblečení zase. Jo, já se v tom jako ztrácím, jako tady v těch věcech, ale dobrý. Tak, ale primárně vlastně hledáte muže. Ano. Takhle by se to dalo říct. Cítím se taky být tak sama trošku, takže já jsem si řekla, že je na čase se podívat po vodách. Holky, ale když to tak vezmu, a promiňte, že vám říkám holky, u nás v Brně se to takhle říkává, jako holky sem, kluci tam a tak. Jste vlastně mladý, hezký a je zajímavý, že se objevíte v televizní seznamce. To chce taky kus jako kuráže, odvahy a vlastně člověk. Já teda vím, jako že symbolicky je to tak, že tady se potkáte s někým a potom víte, že následuje to, co následuje u Karla, mu budou psát další ženy, vám další muži a třeba se přeberete spoustou mailů. I to je možný. To se může stát. To se může stát. Ale první otázka, líbí se vám Karel? Jo, tak já jsem na ní koukala. Není špatný. Není špatný. Líbí se vám Katka? Ano, určitě. A to nemusíte říkat ze slušnosti. Tady to můžete říkat jako, já vím, že jste slušně vychovaný. Tak není škaredá. A já jsem neřekl, že je škaredá, jenom říkám, že nemusíte říkat ze slušnosti, že se vám líbí. Jako, jo? Třeba můžete říct, jo, ale není podle mých představ, nebo ale tak jako líbí se vám, to je tečka. Katko, co byste mi o sobě řekla schválně? Já to tak můžu začít u toho věku? Jo, klidně. Tak vy jste nejmladší tady dnes. 24, no. 24, no. Mladá ještě. A už vám bude 25 za chvíli. No, to stárnu, no, bohužel. Vy mluvíte o stárnutí, co má říkat Karel? No. Ten už bude mít skoro 40 za chvíli. Ale nevypadá, no. Nevypadá, ne, on vypadá jako kluk, no, to je fakt. A tomu zůstane asi celý život. Tak co nám řeknete o sobě? Profesa, takový ty věci, co děláte, čím se živíte, nebo jak tak chlapi. Tak já studuju vysokou ekonomickou školu a teď nedávno jsem se otevřela s kamarádkou kosmetický salon, takže furt jsme jakoby v jednom kole, furt řešíme různé objednávky, lidi, je toho docela dost, takže se teď moc nezastavím, takže jsem si právě řekla, že je čas se trošku pozvolnit a pohlídnout se po něčem klidnějším, protože fakt jsem furt v jednom kole. Takže... To znamená, že už opravdu chcete partnera. Asi tak. Chcete se ustálit. Přesně tak. No, skoro 25 je fajn. Zase na druhé straně třeba ještě nemusíte spěchat na miminko a na takové ty věci okolo, ale no. To nemáte kolem sebe chlapy, který by se vám dvořili, který by vás chtěli, který byste se líbila? Tak jsou nějaký, ale prostě nevím, no, jsem právě na té seznamce našla a řekla jsem si, že první zkusím tohle a kdyby třeba něco nevyšlo nebo tak, tak se pohlídnu dál, že jo. Nějaký dřívější lásky nebo vztahy? Byly a... Byly tři a půl roku jsme spolu byli, ale... To je hezký, ale... Je, právě, že ale on dostal nabídku do Anglie. Uh-huh. On dělal projektového manažera a musel odjet, takže jsme se tak jakoby v dobrém rozloučili a teď jsme jako přátelé do teďka, takže občas zajdeme na kafe, když přijede za rodinou sem. Aha, takže ale už nic, hodin. Jako spolu. No ne, skončilo to jako vztah, to skončilo. A vy jste nechtěla jet s ním do Anglie? Chtěla z začátku, ale pak jsem se rozmyslela, že tady mám vlastně rodinu a spoustu přátel. Školu a tady ty školu věci. A nechci to vlastně opouštět, je to prostě rodná země, takže. Dobře, já to teďka budu trošku střídat, protože aby jsme si řekli, co a jak. Já jsem zatím nezačal a Eliško, to se týká teď vás. Jak si představujete budoucnost? To znamená, jestli chcete mít jako děti a jestli se chcete vdávat, to stejný pak bude hnedka doplňovat Katka.
Svatba, jo, to jo, ale to se radši tak na první schůzce neříká. Ne, já vím, já to chci vědět pro sebe, jestli ta budoucnost je s váma perspektivní, jestli se chcete vdávat. Já se někdy ano, chci vdát, ano. Chcete mít děti? Ano. Kolik? Radši míň než víc. Co to je, radši míň jedno? Tak jedno až dvě. Jedno až dvě. Karel chce tři. Klidně i tři, teda řekl, jako jo. Ptal jsem se na pět, to říká, že už je moc. Katko, co vy, jak budoucnost, jako vdávat se, nevdávat se vůbec, jo. Děti, jo, ne? Jak já jsem takový rodinný typ docela, takže bych chtěla určitě mít děti, tak dvě, myslím, že tak akorát. Mm-hmm. A nějaký domeček, pejska, dvě děti, to vidím, palouček. A tchyni? No, k tomu jo, jsem myslel. Jo, taky jako... může být, když bude v pohodě, tak... Pod jednou střechou? Jo, až takhle, jo. Tak... To jsme se moc dřív museli poznat a... Jasně, jasně. A Eliško, co vy a tchyně jako pod jednou střechou? A kolik je tchyně? No když Karlovi je 38, tak si připočtu třeba 20 nebo víc jak 20. Maminka mě měla později. Au. Takže je přes 70 let. Přes 70 let. Mhm. Tak chvilku se to vydržet dá, no. Jako... Já při té vaší profesi, když mi řeknete něco takového. No tak to samozřejmě nemyslím. Já vím, ale já právě přemýšlím, jako, jestli je to vlastně taktní nebo netaktní, nebo jak to ne, mám... Ne, tak jako tím myslím, jako, že přece maminka může i někdy potřebovat nějakou péči, kterou my Eliško, nemůžeme zvládnout. Já vůbec nemyslím, že jste myslel něco strašného, já jenom říkám, že mě v té hlavě vždycky docvakne. Fakt ta vaše profese. Ano, to každému řeknete, tak docela se to, kává, já no. Jsem zčervenal teďka úplně všude, jako myslím si. A to se jen tak někomu nepodaří. Abych já zčervenal a styděl se. No, to je prostě to neštěstí, no. To je neštěstí. Ježíši Kriste, pane Bože. Tak není, to jako není no. No nicméně, proč to říkám? Říkám to jenom z toho důvodu, že přijde třetí z vás. Karle, než se tak stane, tak máte tady dvě. To už je víc než jedna. A jestli se chcete na něco zeptat, na co já jsem se nezeptal, a třeba vás to tak jako trošku nahlodává, z vašich úst to třeba vyzní úplně jinak ta otázka, než když se ptám já. Tak třeba tady Elišky, co tě naplňuje při tvojí práci? No tak já většinou na něco přijdu. Jako to není, že si tak pitvám z legrace, ale musím přijít na příčinu té smrti a to je docela zásadní i pak jako pro lidi, kteří žijou. A to děláš na soudním patoložství? Jo, jo, to je jako rozdíl patoložka normální pitva nemocnici. Lidi, kteří zemřeli v nemocnici, kdežto já jako zkoumám, jak ten člověk vlastně zemřel, když se to neví, nebo jasně, když je to nějaká vražda. Ano. Jo, takže koronet. Tak si myslím, že to je jako docela důležitá práce. Bože, že budu mít v nebezpečných vztazích patoložku, která tady se mnou bude probírat vraždy a různá jiná úmrtí. Tak... Pak jako ta moje práce už zas tak nebezpečná, tam ne, už nebezpečně hrozí. Ne, ta práce není vůbec hrozí, nebezpečná, no. Ne, já vím, ale jenom ten přístup. Dokážete si představit, že spolu budete doma mluvit o takovýchhle věcech? Jo, dovedu, tak je to práce... No, není to jako práce jako každá jiná, co jsem teďka chtěl říct, ale... To bychom mohli třeba říct tam jako u kosmetičky, že jo? Jako ale ty prostě patoložka... Já to beru něco jako doktora. Jo, no, ale taky je to vlastně to tak jako no, je. Je to medicína, že jo, tak jako. Já teda dělám hrozně chytrý, já jsem se s žádným patologem nikdy nepotkal, tak já soudní teda lékař. No soudní můžu vůbec. No nic, pozveme tu poslední, souhlasíte? Ano. To je Markéta. Markéto, prosím. Markéto, já vás zdravím, dobrý večer. To je Karel, to je Markéta. Ahoj. Holky, vy se můžete seznámit, i když byste se asi viděli, tak ne. Ahoj, posaďte se. Vy nejste patoložka? Ne. Máte k tomu daleko? No. Nejste ani kosmetička? Ne. A můžete nám říct, co jste? Teda? Já nepracuju. Jo, tak jako nepracujete, protože nemůžete pracovat, nebo že nechcete pracovat, nebo jste na mateřské, nebo to mi všechno vysvětlete. Ne, mě to nikdy nebavilo. Tak jsem prostě se jako, o tom že bavila. Vás nebavilo pracovat? Ne, nebavilo. A máte školu nějakou udělanou? Mám gymnázium. S tím mě hodně pomohli teda rodiče. Jo, fakt nelžete. A můžu vědět, kolik je vám let? 26. Taky nemůže. Rozhodli se všichni říkat pravdu dneska. Karle, je to na dobré cestě. Tak počkejte, ale teď mi řekněte, proč vám nechce pracovat, nebo tomu co rodiče, jako ty vás nevedli k práci? Nebo ne, moje maminka taky nepracuje, protože náš tatínek je ředitel v prestižní firmě, takže máme peněz dost. A mě maminka vždycky vychovávala k tomu, že
vlastně já jsem hezká, tak se by se o mě měl starat ten manžel. Právě proto jsem se taky sem přihlásila, abych našla někoho takového. Neděláte si se mě teďka legraci. Proč bych si dělala srandu? Ne, já nevím, já se ptám jenom, jako, že někdo si sem tam ze mě tady dělá třeba legraci. Jako. Ne. Teda, jestli jsem to dobře pochopil, tak jste vychovávaná k tomu a vaše představa o životě je ta, že potkáte toho prince, který se u vás bude celý život starat, vypadete na mateřskou a bude pak žena v domácnosti vychovávat děti, starat se o manžela a o zahrádku, o slepice a... To třeba... a o slepice snad asi radši ani ne, ale o domácnost ano. A zahrádku třeba aspoň? To bych si spíš zaplatila zahradníka asi, no to záleží. Hele, každý máme jiný představy o životě a takhle to je. A teď se zeptám na ty vaše prince, protože v 26 už asi nějakýho prince jste potkala, který teda potom na koni odjel, nebo byste ho nechala odjet? Nebo? Spíš já jsem vždycky poslala pryč, protože nesplňovali to, co já po nich jakoby jsem požadovala. A co třeba nesplňovala? Třeba tu finanční stránku. Já prostě ráda chodím ke kadeřníkovi, ke kosmetičkám a to něco stojí. A já bych potřebovala někoho, kdo mě právě takhle zajistí a bude mi tohleto platit, nebo já ráda nakupuju, tak nakupování, ráda cestuju. Takže vy jdete ve šlepích své maminky. Jinými slovy, tady mám otisky. Teďka, kdybych pozval vaši maminku, tak prostě vidím akorát o trošku starší dámu, která prostě... Dá se to tak říct. Je na tom úplně stejně. Co vás baví v životě? Teď se ptám na koníčky, na zájmy a takové ty věci. Zase tady mám pár jako poznámek. No tak... Já vlastně ráda nakupuju, ráda surfuju třeba na Instagramu, ráda se tam fotím. Já myslím, že surfuju jakože... Ne, jako po internetových sociálních sítích, myslím teďka. Takže máte svůj profil na Instagramu. No, ano, to já mám taky, já jsem na vás ještě nenarazil. Ani. To je škoda, no. A vy máte jaký Instagram, holky? Jo, taky. A Karla, vy máte? Ne. Ani nevíte, co to je. Já vím, ale nemám. Já mám jenom Facebook a WhatsApp. Jste dobrý. Jako na chlapa, jste dobrý. Tak. Já si myslím. WhatsApp je dobrý, protože tam se dá dobře komunikovat a vidíte, že to ten člověk přečetl, jak jsou tam ty. My taky komunikujeme třeba v práci hlavně. Ono i s holkama se dá takhle komunikovat, nebo s klukama, to všechno jedno. No nic, to jsou sociální sítě a tak, to se teďka bavíme úplně o jiných věcech, ale musíme vám dát prostor, když se budu bavit teda o té budoucnosti, protože to už vím teďka, jaká je vaše představa, ale přece jenom ptal jsem se Elišky, ptal jsem se Katky. Zeptám se, Markéto, i vás, svatba, děti a tak dál, jak to máte všechno v životě, protože přece jenom už nejste ta nejmladší, protože nejmladší je tady Katka. No tak já třeba ve životě bych chtěla mít dvě děti, chtěla bych mít chlapečka a holčičku, abych si tu holčičku mohla hezky činčat a takhle starat se o ní, aby pak... A kluka by mohl být dřevorubec? Ne, ten by samozřejmě o toho by se staral spíš můj manžel. Samozřejmě bych chtěla jednou mít svatbu hezkou, jako z pohádky, třeba na zámku a tak. Máte řidičák? Ne. A chtěla byste řidičák? Asi ne. Chcete, aby vás vozil manžel nebo manžel najme nějakého řidiče? Nebo... No, samozřejmě. Katko, vy máte řidičák? A teď se ho dělám. Teď se ho děláte. A máte auto? Pozděle. Já už mám koupený. Už máte koupený. To už stojí. Tak to je dobrý, aspoň. A třeba kolo, umíte jezdit na kole? Jo, miluju, v létě furt. Fakt? Umíte jezdit na kole? Ano. Jo, umíte. A máte kolo? Už ne, ale měla jsem růžový. A ono to tady svítí i růžově, tak ono je to vlastně dobarvený podle vašeho kola. To si dám zase legraci. Ale... Něco, co vás ještě v životě jakože baví? Baví jako tak, jako že to děláte ve volném čase? Kromě toho, že chodíte teda na tu kosmetiku nebo k kadeřinkovi, nebo na kole už nejezdíte? Třeba ráda jezdím na koni. Fakt? A to je hezký. A máte koně? Měla jsem dva, už ne. Už nemáte. A kam jste jednala? Nezbyl mi na ně čas, tak jsem je poslala dál. A kam máte, nebo na co máte čas? Teda budete mít čas vůbec na přítele? Jo, já se určitě udělám, ale teď mám hodně, se scházím s kamarádkama v kavárnách a tak, protože já jsem si našla vlastně kamarádky, jakoby, co žijou ve stejných kruzích, co taky rádi nakupují, jsou doma, nepracují a takhle, takže my spolu nakupujeme, chodíme na tu kosmetiku právě a tak. Mě musí to být dobrá parta, když na vás člověk někde v nějakém hypermarketu narazí. Asi určitě jo. Dobře. Líbí se vám Karel? Tak není špatný. A myslíte si, že to je ten princ, jako koně má teda, jako to vám musím říct, to jako jste trefila, jako koně, oni doma mají koně. No, tak to bychom si mohli rozumět. A nejen jednoho teda. No dokonce, tak budeme mít mají velký dům a strašně velkou zahradu, ale to je zahrada. A nejenom koně. Tak a mají i krávu, mají prasátka, slepice. Tím se vás nechtěl vyděsit teď, ale já vám jenom malinko odhaluju to tajemství Karla. Mají pole, velká pole. A taky... Ale po práci chodíme většinou ještě do práce. To je zase ta druhá věc, jasně.
Když bych se dokázal já postarat o tebe finančně všechno, dokázala bys se ty postarat o moje hospodářství? Třeba o Pepu? Tak kdo? Prase. To je to prase. To je ten čuník, no. To asi ne. O kravičky? Protože no, to je... to určitě ne. Ono je to u nás hodně důležitý. Já jsem byl vychovávaný, takže prostě bez práce nic nedokážu. Nebudu mít nic bez práce, ani peníze. A to, co tady říkáš ty, tak vlastně mě nedává smysl, že třeba jako dostaneš všechno, co chceš a nemusíš pro to dělat nic. Tak ona by si zaplatila zahradníka? Zahradníka, jasně. A já bych potom v tom případě musel, já nevím, matku asi hodit do domova důchodců, prodat barák, abych si jí mohl dovolit. Matku? Když to musíme říct, tak to musíme. Karel, vy jste to možná nepochopili. Karel má maminku. Karel má maminku a maminka žije pořád v tom domě, kde žije Karel. A já bych měl asi vysvětlit ještě tu zásadní věc. Sice je to tak, že Karel tam vyrůstal v tom domě, ale Karel už postavil jiný dům a maminka se přestěhovala k němu do toho nového domu. Ale pořád je to na stejném místě. Tak jestli je maminka hodná, není to nějaká? Je hodná, já myslím, že je hodná. Na mě byla vždycky hodná maminka. No. Tak. Karle. Eliška. Katka. Markéta. Ještě se jich můžete na něco zeptat, jestli máte něco na jazyku. Protože vy víte, že krůček po krůčku se přibližujeme k tomu momentu, kdy vám položím jednu zásadní otázku. Takže chcete se na něco zeptat Markéty ještě? Asi ne. Elišky? Ne, nepotřebuji už. Katky? Taky ne. Taky ne. Já mám víceméně jasnou. Jako máte jasnou? Hmm. Musí být zvláštní pocit v životě muže, který byť poslechl maminku a sedí dneska tady, tak ví, že pokouší svoje štěstí a svůj osud. Můžu teď říct za vás to, co máte připraveno pro tu, kterou si vyberete? Můžete. Nevadí vám to? Nevadí. Můžete očekávat s tím, že budete pracovat teďka právě na jeho statku, konečně můžu říct, že to je statek? Nebo že se budete seznamovat s jeho maminkou a podobně? Ne, je to úplně jinak, protože Karel se rozhodl, že jakmile si tu jednu z vás dneska vybere, tak vás požádá, abyste s ním sedli do auta a pojedete do Salzburku na víkend. A vrátíte se až v neděli ráno. Tak. No a milej Karle, teď je na vás se s dvěmi rozloučit. Pomyslně, nebudete někam odcházet, nikdo, některá z vás, ale pomyslně se s nimi rozloučit, protože jenom ta jedna zůstane do toho nedělního finále. To, jestli s váma do toho Salzburku pojedete, je jenom na ní. Mm-hmm. Berte to, jak chcete. Buď to se začněte loučit, anebo rovnou řekněte, jestli je tady některá, kterou jste si vybral. Tak já jsem si vybral určitě, byl bych rád, kdyby to bylo vzájemné. Mm-hmm. A vybral jsem si tady Elišku. Ale? To je hezký, ale. To je milé překvapení. Fakt je to překvapení pro vás? No, já jsem teď byla dneska tady taková uvolněná, tak... Řekla jste toho hodně, teda no. Musím říct. Tak to je milé překvapení, no. Karle, já vás poprosím, abyste se rozloučil víceméně symbolicky, jak s Markétou, tak s Katkou. Milé ženy, budu říkat ženy, i když vím, že ani jedna z vás nebyla vdaná, ale přece jenom váš věk už přece jenom směřuje k tomu ženství a můžu říkat slečny, teda, jak to řeknu přesně. Ale to vaše štěstí na vás čeká, protože já si myslím, že budou muži, kteří budou psát a samozřejmě když s tím budou oni za dobře, tak my vám předáme ty jejich maily a vy už se potom domluvte na případným setkání kontaktu nebo na tom, co budete chtít. Třeba potkáte svého prince, třeba vy potkáte někoho, kdo vám bude pomáhat ve vaší kariéře. Karle, je na vás, abyste se rozloučil. Jak tedy s Markétou, tak s Katkou. Tak já děkuji, že jste přišli. Jo, taky děkuji. Jo. Ahoj. Tak. A hodně štěstí. Sedněte si ještě, ještě u nás. Mě si sedněte. No a teď zásadní poslední otázka na vás, Eliško. Vy jste taková vykulená z toho, tak ale... pojedete do Salzburgu?
No, já myslím, že bych měla dát šanci takhle odvážnému muži, protože tady teď maminka nebyla. To je pravda. A neradila. A víte, co je nejlepší? Že vlastně maminku ani teďka nepoznáte. No. Prostě pojedete do Salzburku. Počítá s tím, že si musíte zbalit doma nějaké věci, ale ten zbytek už je na vás. Já vám děkuju. Děkuju, přeju hodně štěstí. Přeju moc štěstí. Děkuju. Taky přeju moc štěstí. Děkuju. Vidíme se v neděli. V neděli večer se vidíme a to už se všechno rozhodne. Tak doufám, že jste měl dobrou ruku. No a teď už je tady opravdu to velké finále. Tak vy jste viděli samozřejmě, jak to celé skončilo ve studiu. Vy jste viděli, že Karel se rozloučil s Katkou a s Markétou a vybral si Elišku. A taky jsem prozradil vlastně na konci, což víte, jestli teda jeli do Salzburku, nejeli, tak to už nám řeknou oni sami, protože jsou tady i dnes večer. Já začnu u Elišky. Eliško, hezký večer. Hezký večer. Se oba dva usmíváte, tak teďka jako nevím, protože u holek se to většinou nepozná. Vy se smějete furt. Totiž vy se smějete pořád, ale nevím, jak je to, Eliško, u vás, jestli vy se taky smějete pořád, nebo se nesmějete pořád? Já se směju často. Tak a teďka je to tak, jako jste spíš vážnější, nebo se smějete jako? Teď? Teď. Teď se usmívám. Usmíváte. No, vezmu to hezky po pořádku. Karle, vy jste si to vymyslel, to znamená, co Salzburg, jeli jste? Jeli. Fakt jste jeli teda? Jako? Jeli. Takže Eliško, jako vy jste si jela domů zbalit věci a odjeli jste? Ano. Je dobrý řidič? Řídí bezpečně. Pak. Takže jste nemyslela na svoje povolání? Ne. Já si dělám trošku legraci, protože všechno to, co naše diváci viděli ve středu nebo dneska v tom sestřihu, tak to vyvolalo vlnu emocí i na sociálních sítích, teda musím říct. Taky bych vám mohl říct to, co většinou říkám, kolik komu přišlo nabídek na seznámení. Je zvláštní, že mužům ve většině případů vždycky přijde víc těch nabídek, ale je to zase logické, protože více žen se dívá na náš pořad. Takže začnu u vás. Chcete vědět, kolik nabídek vám přišlo? No tak pro legraci, pojďte. Kolik si myslíte? 4. 4? No. Ne. 372. Tolik lidí kouká takhle na televizi. No, tolik chlapů si umanulo, že vám napíše. Takhle bych to řekl. Já doufám, že se na televizi dívá víc lidí. Čehož důkazem je teda Karel. Karle, víte, kolik vám přišlo mailů? Nevím, tak 50. Ježíš, vy jste hrozně ze skromného kraje. Před chvílí jsem řekl, že mužům většinou píše více žen. Já vím, ale posledně jste říkal, že vlastně až uvidí divačky vlastně o mamince, tak jo, jasně, si to že odpadnou. No, že odpadnou. Ale zase jsme tam řekli celý ten statek a traktora, no, kravičky a prasátka a tak dále. Tak já nevím, dejme třeba 120. 11 404. Tak to je hezký počet. To je strašný počet, to je, jako já vám vůbec nezávidím. A nechtěl bych být teďka jakože v Eliščině pozici, kdyby náhodou jste se rozhodl, že si ji vyberete, nebo ona vás, tak teďka jako těch 11 404, to je prostě strašný číslo. Já předpokládám, že mi nějaký ty maily dá přečíst, to bude sranda. Dobře, no tak nic. Může se stát, že z vás budou partneři, může se stát, že z vás budou jenom kamarádi, přátelé, zkrátka tak to je. Já si myslím, že jste mladí a že většinu prožitku, zážitku máte mezi sebou za sebou. A teď záleží na vás, jak se odkryjí ty karty. Budu vám pokládat ty otázky s prominutím, které jsou impertinentní, ale já si je užívám. Smajlíky. Smajlíky máte v ruce, teda vy je máte vedle sebe tak nějak různě. Můžete je používat ve chvíli, kdy se budete stydět, kdy budete chtít vyjádřit svoje emoce, svoje nálady, zkrátka to, na co se vás budu ptát a začnu úplně natvrdo. Byl to hezký víkend, Eliško? Ano. Hezký mluví normálně, mluví jako na kotě. Byl to hezký víkend? Nádherný. Bezvadný. Užili jste si Salzburg jako doslova do písmene, byl to hezký hotýlek? Jo. Já jsem si užil. Tak vy jste ten hotel vybral, že jo? Takže jako to je abelecky. Ale prostě jo. Jsem si to užil krásně ten víkend. Opili jste se spolu? Trošičku. Ne. Jenom trošičku. Takže trošičku. Karel byl opilej a vy ne? Ne. Já jsem se tak možná jenom chovala, ale měla jsem to pod kontrolou. Jasně. Abyste náhodou neudělala krok vedle, jako jo? Takhle to mám chápat?
No, jako abyste neudělala něco špatně, že byste třeba podlehla pod vlivem alkoholu. Se ne, já jsem tak jenom tak jako gurmánsky. Jasně, ochutnávala svá řáček. Dobře, můžete používat i smajlíky teďka, protože ty otázky půjdou dál. Měli jste společný pokoj? Ne. Neměli. Aha. Takže jste měli každý svůj vlastní pokoj, chápu to dobře? No tak známe se pár dní. Tak... Dobře, měli jste na tom pokoji velkou postel? Jo, já jsem měl velkou postel. Já jsem taky měla velkou postel, ano. Navštívili jste se na pokoji? Jako jo, ale chápu, kam směřujete. A jako, jak vy můžete vědět, kam já směřuju? Já nikam, ale vůbec nikam nesměřuju. Já jsem strašně slušně vychovaný kluk. Navštívili? Jo, ale ne. Co to je jo, ale ne? Co to je jo, ale ne, Karle? Tak mi to vysvětli. Navštěvovali jsme se na pokojích, ale řekli jsme si, že nebudeme na nic spěchat, že nic neuspěcháme a nespali jsme spolu. Jo, takže vy jste mi odpověděl rovnou na to, na co bych se pak slušnou oklikou zeptal. Já vím, kam už mířila Eliška, takže vlastně žádná chemie, nic takového jako neproběhlo fyzicky. No, sex nebyl. Tak, a teď se budu ptát, ale teď už budu prosit, protože nechci, aby to věděla. Je pro vás přitažlivá? Voní vám jako žena? Je tedy sexy? Dokážete si představit společný život s ní? Nadhodil jste jí to, že byste to tak chtěl? Tak Eliško, teďka na vás zase poprosím o tyto... Líbí se vám Karel, ale teď už jako po té, co jste ho tak nějak zažila i na těch pokojích a tak. Dobrý. Jsem se bál, že to dáte třeba naopak. No nic. Je sexy? Mě působil daleko jistěji, než tady ve studiu. A tak jako sebevědoměji. Jasně. Kdo přišel s tím návrhem, jako že spolu nic mít nebudete? Protože když třeba zafunguje chemie a tak dále, jste mladí lidi, jste krásní, nebudeme si nalhávat, spousta mladých lidí spolu končí první večer v posteli při milování, pak se třeba druhý den probudí a řeknou si, no tak jako nic, čau. No, protože jednak... A jednak mně přijde nevhodné pro, když tak potenciální, jako další společné bytí, aby nějaká první věc byla vlastně probíraná takhle vlastně v televizi. Jasně. To je hezký, ale. No. Že jste se báli toho, že se na to zeptám, prostě takhle to řeknu. No, my jsme vám to nechtěli, jako... No počkejte, ale vy jste se taky mohli dohodnout, vy jste se spolu mohli vyspat, promiňte, že to říkám tak, jak to je, a jenom mi tady mažete teďka med kolem pusy, že jste vychovaný. Tak. Ne, jsme vychovaný. Jste vychovaný. Nelže. Ne. Nelže, fakt ne, vy jste taky teďka trošku červená, já jsem se červená. To rozesmálo. Já jsem se červená ve středu, tak, ale zase, Karle, budu upřímnej, jako většinou je to tak, když se člověku ten protějšek líbí, tak si představuje všechny ty věci a teď ještě zvlášť, když usínáte v té posteli a víte, že spí o dveře dál, jako... Bylo těžký usnout. To jsem chtěl slyšet. Hodně těžký usnout. Chtěl jste zaklepat prostě na ty dveře? Chtěl. A vejít do té společné místnosti? V pyžámku? Chtěl jsem i zaklepat a zeptat se, jestli si nedáme třeba skleničku vína. A tak jsem i vyšel jsem z těch dveří s tou lahví vína. Flaškou jste řekl. Zaklepu a zeptám se, ale pak jsem si to rozmyslel, otočil jsem se a řekl jsem, že to. Jasně.
No dobře, zeptám se i vás, je něco, co vás na jevišce překvapilo? No já myslím, že vůbec... Ona je taková svá prostě. No to je pravda. No. To jsem pochopil už ve středu. A umí se hezky odvázat prostě. Jasně. Mluvili jste o budoucnosti? Ano. Mluvili jste o mamince? Ano. A napsal jste mamince, že jste se Liškou v Salzburku? Neměl jsem čas. Já vám jenom chci říct, že maminka se nám ozvala sama. Jo, aha. No, zatím nebudu říkat výsledek, proč se maminka ozvala sama. Nicméně, těšíte se třeba, že i když budete kamarádi, jenom pokud budete kamarádi, že třeba poznáte někdy v budoucnu svoji tchýni, a teď nemyslím zrovna Karlovu, ale celkově všeobecně tchýni, protože přece jenom těch pár set žádostí tady je a všichni mají většinou maminku. Tak... Jo, já chci muže i s jeho rodinou. Jasně, to jsem chtěl vědět. Tak. Tak takhle to je. Milé děti, tak teďka vám dovysvětlím maminku, protože maminka, když viděla ten náš pořad, tak napsala několik mailů. A protože věděla, na který maily vy jste odepisoval, tak se to k nám dostalo hrozně rychle a maminka říkala, že jste si vybral hrozně dobře. Tak to jsem rád. Těší vás to tady, ta odpověď, maminka? Fakt? A to je dobře, že má matka starost o syna. Mají o vás vaši taky starost? Mají, ale víc mi věří, že... Jasně, vy jste na té pitevně vlastně, že vy si poradíte s tím životem. Já bych vás tak nerád jako trápil, ale dneska je ta zlatá neděle a víte, ještě není tolik hodin, na stromečky většinou a všechny vánoční trhy fungují až do 10 do večera a tady odsud to vám můžu jako říct, kromě toho, že spousta lidí jako mimo pražských jezdí na Staromák, tak můžete zajít na náměstí Míru. Tam je to hrozně hezký, já to tam mám rád, tam je ten kostel, taková romantika a tak dále. Takže kdyby náhodou jste si řekli, že spolu budete, já jsem teďka jako dědek dohazovač, takže by to tam bylo hrozně dobrý, protože tam mají dobrý svařák. Ale třeba to všechno říkám úplně zbytečně, protože jste rozhodnutí úplně jinak. I takhle to v životě prostě někdy chodí. Říká se, že ženy mají přednost, ale na druhé straně, Eliško, budu upřímný v jedné věci. Karel je ten, který měl možnost si vybírat a vybral si vás, takže já poprosím jenom formou smajlíku teďka. Vy už jste to naznačil, že si dokážete život představit s Eliškou, teď už to říkám veřejně, protože to, co vy jste ukazovala, Eliška nevěděla, co ukazovala Eliška, vy jste nevěděl. Chtěl byste zkusit ne se potkávat, ale chtěl byste zkusit žít s Eliškou? Eliško, byla jste vybrána tenkrát, to znamená ve středu. Měla jste možnost Karla poznat takového, jaký je, bez světel, bez reflektorů, bez kamer. Položím vám úplně stejnou otázku, trošku s takovým podtextem. Myslíte si, že byste s ním chtěla dneska na ten Mírák odejít, dát si s ním svařáka a potom s ním kráčet, nebo zkusit kráčet dál životem? Mírák. Smajlíka. Jo. A teď mi zkuste říct jako trošku nenápadně to, co jste chtěla říct? Že... Krůček po krůčku. Vy jste toho zahrnul hodně. No, můžu vám říct, že asi legrace ve vašem vztahu bude. To, že máte vedle sebe naprosto praktického člověka, který sedí po vaší pravici a je zakrytý paravánem, to je jenom symbolika, protože jste spolu prožili přece jenom pár hodin a asi jste si řekli víc věcí než tady. Já vás poprosím, abyste se teďka postavili tvář k sobě, protože chcete jít společně tou cestou, chcete to zkusit. A to je asi to nejhlavnější. Eliško, Karel je váš, Karle, Eliška je vaše, alespoň takhle symbolicky. Já vám s dovolením popřeju hodně štěstí. Děkuju. Vezme to někdy do práce, na návštěvu. Děkuju. To se nesmí. To asi nesmí. A já mu to převyprávím. Dobře. Tak teďka je to na vás, můžete se věnovat sami sobě. Já se usmívám, já se těším a já si myslím, že možná na toho svařáka s ním půjdu taky, protože je ta zlatá neděle. Přátelé, vy si užijte dnešní večer, co možná nejlépe a fakt už jenom pár hodin a máme tu Štědrý den. A my s vámi budeme i na Štědrý den večer v Nebezpečných vztazích, ostatně jako každý den v 6:30. Mějte se krásně.